there's always a bit of truth in legends. Rakatové. Další z prastarých ras světa Star Wars, která výrazně ovlivnila vývoj galaxie. Dnes se podíváme na to, co byly Rakatové zač a hlavně na jejich vzestup i pád. Pohodlně se usaďte, čeká nás totiž další fascinující příběh. Biologie. Rakatové jsou humanoidní rasa s poněkud obojživelným vzevřením, nenechte se ale zmást, pokud víme, tak se jedná o čistě suchozemské bytosti. Opět se hodí připomenout, že označení humanoidní se týká pouze stavby těla, toho, že chodí po dvou nohách, mají dvě ruce a hlavu zhruba na stejném místě jako lidé. V žádném případě to neznamená, že se z lidí vyvinuli nebo jsou jakýmkoliv způsobem příbuzní. Na první pohled zaujme exoticky tvarovaná hlava. Právě i díky jejímu aerodynamickému tvaru se předpokládá, že se vyvinuli ve vodě a na souši přišli až později. Nápadné jsou samozřejmě hlavně oči. Ty jsou umístěny na speciálních výrůstcích, díky čemuž mají Rakatové mnohem větší zorné pole. Oči samotné směřují jasně dopředu, to ukazuje, že se jednalo o predátory, a to nejen tělem, ale i duší. Rakatové byli masožravci a tím nemyslím takový ten druh, co do sebe hází jeden steak za druhým a salát je pro ně sprosté slovo. Kdepak? Rakatové totiž jedli výlučně maso a neštítili se ničeho, pojídali dokonce inteligentní bytosti anebo jedince vlastního druhu. Byli k tomu také náležitě vybaveni, ústy plných zubů, ostrých jako žiletky. To se odráželo i v jejich kultuře, která byla velmi krutá a agresivní. Dalo by se tak říci, že Rakatové byli jako stvoření k dobývání a zotročování galaxie, ale to předbíhám. Rakatové jsou velmi vyhublí. Někdo by tvrdil až šlachovití, což už jen platí dvojnásob. Velmi zajímavé je, že u rakatů chybí nějaká větší variabilita. Všichni jsou zhruba stejně vysocí, tělesná stavba je také velmi podobná a nebýt několika málo barevných odchylek, tak není téměř možné rakaty od sebe rozeznat. Nejčastějšími barvami mezi rakaty jsou hnědo nebo červeno-šedá. Existovala ale i modrá varianta zvaná drůt, rudě pruhovaná, které se říkalo ikalik a dokonce i černá, takzvaný bukesek. Obě končetiny mají po třech prstech, ty jsou potom zakončeny dlouhými drápy, které měly původně sloužit ke kopání děr a samozřejmě i k lovu. Rakatům bylo rovněž do vínku dáno nadání v síle, bohužel o toto spojení ale posléze přišli. Kultura a společnost. Jak jsem říkal před chviličkou, Rakatové byli rození válečníci s obrovskou chutí a energií dobývat. Samotná společnost byla rozdělena do několika hlavních kmenů. Každý z těchto celků měl vlastní vedení a hlavní cíle, což se ukázalo ke konci jejich vlády jako velmi vážný problém. V rámci jednotlivých kmenů následně fungoval jakýsi kastovní systém. Měli jste zde například kastu kněžích a kastu válečníků. Mezi Rakaty také velmi často docházelo k boji o moc. Díky své lovecké nátuře tak využívali často lstí a různých pastí. Na druhou stranu, pokud byla konspirace odhalena, velmi často její účastníci skončili v žaludcích svých pánů. Rakatové si také velmi potrpěli na megalomanské projekty, nebáli se měnit prostředí celých planet jenom aby dosáhli svých estetických cílů. Tisíce, možná miliony otroků zemřeli při stavbách obřích monumentů a paláců, které měly připomínat slavná rakatská vítězství. Bohužel značná část těchto památek se nezachovala. Během vymazávání rakatů z historie galaxie to byly právě tyto momenty, které padly za oběť hned po rakatech samotných. Historie. Rakatové se vyvinuli na planetě Lehon v neznámých oblastech a bohužel o jejich rané historii nevíme vůbec nic. Desetitisíce let před bitvou o Yavin pomocí sítě nekonečných bran objevila rakaty prastará rasa Kva. Kva navázali s rakaty kontakt a začali s postupným zasvěcováním rakatů do divů cestování vesmírem, vyspělých technologií, ale i síly jako takové. Kva se snažili vštěpit rakatům zásady rovnováhy, což se i vzhledem k rakatské povaze a zvykům jevilo jako nemožné. Rakatové se dokázali velmi dobře přetvařovat a své učitele tedy obelstili. Alespoň do chvíle, než měli rakatové dojem, že už vědí všechno. Rakatové tedy začali čerpat pouze z temné strany síly a své učitele dokonce šokovali svými kanibalistickými tradicemi. Rakatové tak konečně vyrazili ke hvězdám. Hnaní svou odvěkou touhou dobývat vyrazili nejprve ke světům výrazných v síle. Na rozdíl od Kva nevyužívali systému nekonečných bran, ale cestování hyperprostorem. A právě na těchto základech vzniklo rakatské nekonečné impérium. Rakatové používali strach a z toho pramenící temnou stranu síly pro pohon
svých lodí. Zotročovali tedy jeden svět za druhým a na sílu nadané obyvatele využívali jako palivo pro své další expanze. Cestování hyperprostorem bylo ale celkem zdlouhavé, Rakkatům se tak zachtělo technologie nekonečných bran. Kvají samozřejmě odmítali svěřit do rukou těchto krvelačných bytostí, došlo tedy ke střetu. V bitvě o Lehon zemřela velká část válečníků rasy Kva při obraně a následné destrukci brány na planetě. Když byli Kva mimo obraz, mohli se Rakkatové zaměřit na další ohrožení jejich rasy, tím nebyl nikdo jiný než samotní Celestiálové. K válce s takto neuvěřitelně mocným nepřítelem jsou potřeba lodě, velké množství lodí. Postavili tedy na orbitě svého domovského světa obří automatizovanou továrnu zvanou Starforge. Do roku 35 000 před bitvou o Yavin ovládali Rakkatové celé neznámé oblasti a východní část galaxie. Celestiálové celkem překvapivě tento souboj prohrávali. Podle některých teorií je západní část galaxie tak těžko zkoumatelná právě kvůli zásahům Celestiálů, kteří se snažili zastavit na hyperprostoru závislé lodě Rakkatů. To se ale samozřejmě nepodařilo a lovci duší, jak se Rakkatům začalo přezdívat, nakonec Celestiály z galaxie téměř vytlačili a stali se hlavním hybatelem událostí. Rakkatům tak už nestálo nic v cestě k další expanzi. Planety, které se jim postavili, buď zotročili nebo přímo vyhladili. Rozhodně se nejednalo ani o žádné benevolentní pány. Spíše naopak, byli krutí a nemilosrdní a ke všemu i nadaní v síle. Na svém vrcholu mělo nekonečné impérium ve svém područí něco kolem 500 světů, mezi nimi například Corellia, Dantooine, Tatooine, Coruscant nebo Mygito. Když Rakkatové dorazili na Datomir, narazili na své staré učitele, rasu Kva. Rakkatové si z touhy po pomstě brutálně podmanili celý svět a rasu Kva de facto zničili. Podle záznamů Sester Noci byla rakatská pomsta velmi krutá, prý transformovali Kva v animalistické ještěry zvané Kvy. Bytosti, které sotva zvládaly základní komunikaci, natož pak jakýkoliv další rozvoj. Pojďme ale dál. Rasa Kumungach původem z Tatooineu se totiž postavila svým pánům. Rakkatové tak kdysi zelený svět proměnili v poušť. Samotná rasa Kumungach se rozštěpila a vyvinula se v Javy a Taskeny. To už se ale na obzoru objevila nová hrozba. Mimozemská rasa Eška začala s nájezdy proti rakatským světům, které zbavovaly obyvatel. Rakkatové tak přišli o několik svých planet, než stihli zareagovat. Válka s Eška se táhla přes celou galaxii, ale Rakkatové slavně zvítězili a asi vám nemusím říkat, že pomsta na sebe nenechala dlouho čekat. Rakkatové přeživší zavřeli do stázových komor na planetě Belsavis. Nemohli zemřít, nemohli se hýbat, nemohli nic, ale byli stále při vědomí. Podle Rakkatů tak měli čas přemýšlet nad tím, co udělali špatně. Na počest svého vítězství v této válce nechali postavit Rakkatové monument na planetě Hoth. Během své další expanze Rakkatové narazili i na Korriban a pravé Sithy. Zprvu předstírali spojenectví a dokonce Sithům ukázali technologii holokronů. Sithský král Adas ale prohlédl dobyvatele, sjednotil Sithy a Rakkaty z Korribanu vyhnal. Na oplátku byl Korriban téměř zničen a Sithové se tak museli přesunout na Zaost. Svého vrcholu nekonečné impérium dosáhlo roku 25 793 před bitvou o Yavin. Tou dobou začali s výpravami ke světům hlubokého jádra, kde narazili na Titan. Planetu obývanou v síle trénovanými obyvateli, kteří si říkali Jedi. Ti žili v rovnováze jak v síle, tak s planetou. Rakatská přítomnost ale tento balanc porušila. Přišla tak masivní silová bouře, která zničila loď a způsobila na Titanu ohromné škody. Přeživší Rakkatové byli konfrontováni Jedi, nicméně někteří přežili a z nich se následně vyvinuli Flash Raiders. Každá říše ale jednou padne a nejinak tomu bylo i u Rakkatů. Neustálé vnitřní spory a řekl bych absence vnějšího nepřítele společně s vlivem temné strany síly ze Starforge donutilo Rakkaty obrátit zbraně proti sobě navzájem. Občanská válka byla neuvěřitelně brutální a sama o své stála život mnoho rakatských válečníků, ale to nebylo všechno. Přišel totiž mor, který se velmi rychle šířil a ještě více redukoval jejich počty. Vzhledem k tomu, že tento mor působil pouze na Rakkaty, tak se logicky začalo spekulovat o tom, jestli ho náhodou nevytvořila některá ze zotročených ras. Tyto teorie se nicméně nikdy nepodařilo úplně potvrdit nebo vyvrátit. Dost možná ze strachu z rakatské pomsty. Kromě miliard obětí, tak přišli Rakkatové i o své spojení se sílou. Nedokázali například využívat už ani většinu svých technologií. Přišlo nevyhnutelné. Zotročené bytosti po celé galaxii povstaly a Rakkaty pozabíjeli. K tomu
tomuto zhroucení došlo roku 25200 před bitvou o Yavin. Rakatům nezbylo nic jiného, než se stáhnout zpět na Lehon. Samozřejmě existovalo několik menších komunit na jiných světech, ale ty postupně vymřely, jako například v Tionské hvězdokupě, kde za své přežití dali Rakatové místním lidem přístup k technologiím. Na Lehonu se Rakatové na pokraji vyhynutí uchylili k pro ně nezvyklému kroku, začali se schovávat. Využili k tomu rušičku signálu, která jakékoliv lodi v okolí planety znemožňovala kohokoliv kontaktovat. Rakatská civilizace nicméně velmi rychle opět sklouzla ke svým barbarským zvykům a nekonečným válkám mezi jednotlivými kmeny. Jedna z nich vedla až k nukleárnímu konfliktu mezi válečníky a kněžími. Po zničení Starforge se pokusili Rakatové opět začlenit do společnosti vyspělých planet a dokonce se stát i součástí Galaktické republiky. Kolonizovali tedy několik světů, ale už nikdy do dění v galaxii nezasáhli. Roku 1000 před bitvou o Yavin nezbyl na planetě Lehon jediný Rakata. Odkaz. Po pádu nekonečného impéria byly Rakatové velmi systematicky vymazáváni z dějin galaxie. Monumenty byly rozebírány, rakatská technologie ničena, pomalu ale jistě se začalo na Rakaty zapomínat. Nicméně legendy zůstávaly dál. Nicméně právě Rakatům může galaxie vděčit za takzvanou druhou vlnu kolonizace. Díky zpětnému inženýrství získali další světy technologii hyperpohonu a mohli se tak vydat ke hvězdám. Jedním ze světů, který byl v této vlně kolonizován, je například Nemoidie. Můj názor. Rakatové jsou jasná ukázka toho, že nic netrvá věčně. Stačilo pár staletí, aby se z vládců galaxie stalo kmenové uskupení primitivů, kteří se pojídají navzájem. Nicméně z popela jejich říše vzešlo i mnoho dobrého. Rozšíření technologie hyperpohonu zvýšilo technologickou úroveň v galaxii a umožňovalo další objevování a spojování. Zkrátka bez Rakatů by byla galaxie hvězdných válek o hodně chudší. Díky nim máme alespoň základní povědomí o tom, proč se některé věci staly tak, jak se staly, a to je něco, co alespoň podle mého názoru dodává celému univerzu další rozměr. Například po svém setkání s Rakaty měli Sithové dojem, že všichni v galaxii jsou právě jako Rakatové. Krutí, nemilosrdní a využívající temnou stranu síly. Rozhodli se tedy, že budou postupovat stejně, a jak to dopadlo, všichni moc dobře víme. Je to tahle zvláštní, propletená a pro někoho nedůležitá historie, která mě u Star Wars stále drží, tedy alespoň hlavně u legend. No a co si o Rakatech myslíte vy? Přáli byste si, aby se jejich historie v nějaké formě opět objevila v kánonu, nebo budete raději za nějaký nový příběh? Své názory mi prosím napište do komentářů, ale tohle už je z dnešního videa vše. Samozřejmě děkuji všem patronům i YouTube členům, ale samozřejmě i vám, kteří se rozhodnete mou tvorbu podpořit jinak, například sdílením anebo odběrem. Mějte se krásně a nechť vás provází síla.